spousta lidí v království už kašle a postonává. Jenomže kde teď honem najít pohádkového hrdinu, který ho přemůže? Ale žádného hrdinu opravdu neznali. A tak plynul čas. Maminka jim každé ráno připravila snídaní a tatínek místo, aby je odvezl do školy, učil se s nimi o číslech a písmenkách v obýváku. Taky spolu pravidelně cvičili, aby pořád jenom neseděli. Házeli a kopali si s míčem, i když ten byl od pardíka, kterému chyběly dlouhé procházky, pořádně rozkousaný a celý ožužlaný. Skákali i přes švihadlo a hodně si vyprávěli o světě venku za okny, o moři, o hvězdách, o rostlinách v parku, o filmech, které se jim líbily. Někdy spolu zpívali veselé písničky a tancovali. To se líbilo hlavně Alžbětce. Jindy si jen tak zahráli kousek pohádky. Tatínkovi to moc nešlo, ale o to větší legrace to byla. Maminka krásně kreslila a tak spolu každý den nakreslili, co viděli z okna. Virusáci nesnášeli, když lidi stáli u oken. To se pak zhlukli dole na ulici, ošklivě prskali a vyhrožovali jim chapadélky. Nechtěli totiž, aby lidi viděli, co venku kují za pikle. A proto, když si někdo troufnul okno pootevřít nebo dokonce otevřít, virusáci se vznesli a chrčeli jim přímo do obličeje. No fuj, tajbl! Člověk ten smrad dlouho nevydržel a okna zase rychle honem zavřel. Ti virusáci Jeníka s Alžbětkou už pěkně štvali. Někdy na ně vyplazovali jazyk a dělali dlouhé uši. To se pak virusáci tak rozčílili, až jim praskali bradavice a z nich tekl fialový hnis. Ble! Jednou se Jeník polil barvičkami a honem si šel ruce umýt mýdlem. Mýdla teď měli doma habaděj a maminka jim často připomínala, ať si myjí ruce. Barvičky šly dolů špatně a tak Jeník použil i maminčinu dezinfekci. Divně voněla, ale ruce teď byly krásně čisté. Pak se vrátil k oknu a dál maloval. Bylo mu horko a tak okno otevřel do kořán. A co se nestalo? Nic. Vůbec nic se nestalo. Virusáci mu nepřiletěli vyhrožovat, protože ho neviděli. Jak to? Divil se Jeník. A honem to šel povědět sestřičce. Ta si stoupla k oknu a hned to bylo virusáků habaděj. Jeník ji popadl za ruku a utíkali spolu do koupelny, aby si i ona pořádně umyla ruce a potřela je dezinfekcí. Rychle se vrátili k oknu a nic. Protože virusáci teď neviděli ani ji. Haha, to je paráda. Ty jo, co kdyby jsme, navrhl Jeník. Ano, souhlasila hned Alžbětka a těšili se, až večer maminka s tatínkem usnou a oni dva půjdou vyzkoumat, co jsou ti virusáci zač a o co jim vlastně jde. A dočkali se. Rodiče usnuli kolem 10:00 a oni dva si znovu pořádně umyli ruce. A Jeník si do své plastikové pistolky, co se s ní stříká voda, nalil směs mýdla a dezinfekce. Co kdyby se to hodilo? Pro jistotu si oba nasadili roušky, které jim ušila maminka. Na Jeníkově byla modrá autíčka, na Alžbětčině drobné berušky. Protože ale právě znali všechny důležité pohádky, vzali si sebou i pytlík rýže. Vyšli do tmy a ticha. Pak za nimi zaklaply dveře. Klap. Trošku se lekli, ale chytili se za ruce a vydali se třeba doprava. A kudy šli, házeli po zemi malinkatá bílá zrnička. Cítili se jako hrdinové, jako Jeníček a Mařenka, jenomže místo Ježibaby na ně na konci cesty čekal zlý drak. Najít jeho brloch nebylo tak těžké, jak by se mohlo zdát. Věděli, že to tam bude samý smradlavý virusák. A tak stačilo jít za nosem. Ještě, že měli ty roušky.
šli a šli, až přišli k velikánské šedé budově. Vypadala důstojně, ale na zemi ležela pošlapaná cedule. Byl na ní velkými písmeny nějaký nápis. Alžbětka byla o rok mladší, ale Jeník už chodil do druhé třídy, takže byl pro něj hračka to přečíst. Ministerstvo zdravotnictví. Podívali se nahoru, kde předtím visela. A tam byl teď nějaký vypálený nápis. Koroňákovo ministerstvo. To slovo už uměli přečíst od předtím. Špíny a chrchlů. Páni, tak tady sídl ten zlý drak. Dveřmi dovnitř proudily celé zástupy virusáků. Ještě nikdy jich děti neviděly tolik pohromadě. Neuměli to spočítat, ale bylo jich prostě no moc. Ach jo, co teď? Ještě, že nás nevidí, pomysleli si. Nahlas nemluvili, aby se neprozradili. Přišli přece špionovat. A nezakřičeli strachy. Ani když se před nimi objevil obrovitý drak, i když se teda pořádně lekli. A ještě pevněji jeden druhého chytili za ruku. Dneska jsme se zbavili 500 000 a 200 000 roušek. O náš veliký. Jsou zamčené na vrátnici. Klaněli se drakovi virusáci a chlubili se o 106. Jenom, zařval drak vztekle a z nosu mu šla hustá pára. Teď si nemůžou pokrýt pusy, o mocný draku. Koktali virusáci, protože se ho báli. A jeden, ten se strachy roztřásl nejvíc. Třásl se a třásl, až najednou prasknul jako bublina. Prask! A prostě zmizel. Vykulený Jeník se otočil k Alžbětce a ta přikývla, že to taky viděla. Jen se podívej, kolik kápenkového lektvaru jsme pro tebe dneska nazbírali. Ukazovali virusáci drakovi lahev plnou podivné tekutiny. A strachy prasknul další z nich. Prask! Výborně, dej ho sem! Zacvakal drak netrpělivě drápy o podlahu a s velkou chutí si loknul. Mňam! Víte co? Já nebudu tolik řvát, ale vy mi tu přestaňte praskat. Potřebuju vás co nejvíc, řekl a skončil s chuněním páry. My za to nemůžeme. Vždyť víš, že strach lidí nás posiluje, ale jakmile se lekneme my, je s námi konec, šmitec, a ty nás lekáš moc. No dobrá, slíbil jsem, že už nebudu, vrčel otráveně drak. Co doktory, ty už jste pochytali všechny? Jak si poručil, o mocný, úplně všechny doktory a ty jejich sestřičky. Jsou zavření dole ve sklepení, ale je jich moc. Teď už je zavíráme i do kanceláří v přízemí a v prvním patře. Výborně, zavrnil spokojeně drak. Pro jistotu jsme pochytali i zubaře, vytahoval se další virusák. Jo, a taky lékárňáky a hygieňáky, pochechtával se další. Lékárníky a hygieniky, opravil ho jiný. A jo, zastyděl se tam ten, pardon, co hasiče, zasyčel drak. Ty ještě ne všechny, přiznal virusák, ale když ho drak spražil pohledem, rychle dodal. Ale skoro. Tak oni jsou dost hbití a taky mají ty sekirky a hadice s rychlou vodou.
a já se jich bojím. Prasknul strachy další virusák. Prask a bylo po něm. Tak, takhle ne. Zakazuju vám bát se. Jak přikážeš, o veliký draku? Zařvali unizóno všichni virusáci. Jeden vzadu prasknul, prask, ale ostatní to před drakem zamaskovali hlasitým huhňáním. Dobrá, to bychom měli. A až pochytáte hasiče, pustíte se do policistů. Jak přikážeš, o velký draku? Až s tím budete hotovi, tak už lidi nezachrání nikdo. Vůbec nikdo. Ha, ha, ha. A vy vypustíte lidi z izolace. Zasmál se drak hromovým smíchem. Ať se všichni nakazí. Rozesejeme strach a kašlavou nemoc po celém království. A kapénkového lektvaru bude habaděj. Ha, ha, ha. A to si šmáknu, mňam, mňam, mňam. Zavrněl spokojeně drak a dunivými kroky se vzdálil do svých prostor. Virusáci si oddychli a pomalu si odešli každý po svém, ale Jeník s Alžbětkou byli celý nedočkaví. Musí okamžitě vymyslet plán.